Přihlaste se k odběru Kittoons a začněte nekonečnou zábavu. To jsou krásné účesy. Použij je jako inspiraci pro mé nové malování. Opravdu tě inspirují, nebo je prostě kopíruješ? To je Fabio! Tyhle účesy jsou lepší než Fabiovi. Alexio, já tě slyšel. Co se děje, Fabio? S Fabií bude absolvent a já jí chci dát něco speciálního. Ale nic mě nenapadá. Snad nějaké ponožky, zvonek na kolo, kuřecí převlek. Ne, Fabio, nic takového. Musí to být něco, co má zvláštní význam, jako tvé nůžky. Moje nůžky? Ale ty byly se mnou od chvíle, kdy jsem začínal v tomhle kouzelnickém světě vlasů. Ale tohle je Fabiino ukončení studia. Dárek musí být kouzelný. Musím najít jiný dárek. Odcházím, nesmím ztrácet čas. Ale ten kostým kuřete je na prodej. Ahoj, jsme Kulma Zdičce a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Absolventský den. Děvčata, taky bychom měli vymyslet nějaký super dárek pro Fabiu. Jo, skvělý nápad. Dort, to je jasný. Dobře, balení vodových barev vždy potěší. Nový telefon. Všimli jste si, že všechny vaše návrhy jsou vaše přání, ale dárek je pro Fabii. Jak byste se cítili, kdybyste měli vzhled, který sluší jí, ale u vás nefunguje? Máš pravdu. Teď, když o tom tak přemýšlím, musím jít dnes odpoledne za Fabií, aby si na mě mohla vyzkoušet v praxi svůj vzhled. Mám nápad! Jedna z nás by mohla jít odpoledne s Gwen a zatímco Fabia bude dělat vlasy, může se pokusit zjistit, co by se jí líbilo. A kdo s ní může jít? Pojďme si zahrát na štěstí a někdo vyhraje. Ne, někdo prohraje. Ne, kdo ne, vyhraje. Někdo vyhraje. Dost! Jde Gwen a Lady Gigi. A proč Lady Gigi? Protože má hvězdičkové klipsy a je krásná a nevím, běžte. Ahoj, Taylor, a co budeme dělat my? Vy? Ano, my. Potřebujeme najít 1000 sponek do vlasů, než skončí den. Skvělé. Pojďme všechny. Operace dárek. Ano, a teď graduation style. Prima, jdem na něj. Kam jsem to položila? Něco je v nepořádku, Fabio? Nic, Gwen, jenomže... Co je? No tak, jsme kámošky. Musím si natrénovat absolventský proslov. Však víš, ne? Ráda bych to udělala dobře, ale nemám moc času. A jak to tedy provedeš? Chtěla bych, aby byl inspirativní, jako něco o čase, který jsme společně strávili studiem. To zní dobře, Fabio. Něco kouzelného. Graduation style. To miluju. Překrásné. To je super trendy. S třpitkami i bez vypadáš nej. Skvěle, ale víme, co potřebuje Fabia? Vše, co potřebuje, je čas. Má všeho nad hlavu. Jo! Sluneční brýle, cukrový náhrdelník, pero, co píše jen v noci. To je kadeřnický salon Fabia a Fabie, tady Kiara. Ahoj, Kiaro, musím s tebou mluvit. Chtěla bys vyzkoušet nový vzhled? Ne, potřebuju tě vidět osobně. Dobře, tak se uvidíme později. To je podivné, co mi chce říct. Děvčata, Fabio nás čeká v salonu, abychom překvapili Fabio a my ještě nemáme dárek. Měli bychom vybrat něco, co by Fabia mohla potřebovat při ukončení studia. Pohodlné boty? Ne, modní klobouk. Ne, ale jděte, nějaké džíny. Trendy tričko, ale nic takového, co vypadá jako na doma. Děvčata, co jsem vám řekla? Vzpomeňte, že volný čas je to, co potřebuje nejvíc, aby si mohla připravit řeč. Jo, máš pravdu, Gwen. Nechali jsme se unést. A co tahle roztomilá taštička?
Mám toho tolik na práci, že ani nejsem schopná napsat svou řeč. A jsem tak unavená. Tamhle jsou ještě vlasy. Operace absolvent! Nový look! Jo! Kamarádi! Překvapí! Milá neteři. Cože? Pracovala si tak tvrdě a tak myslím, že nastal čas. Zde máš nůžky, které používám od svých začátků, OK? Tvé nůžky? A pro mě? Děkuji, strýčku! To je ten nejlepší dárek na světě! A teď si běž přichystat svou řeč. My se postaráme o úklid salonu. Ha, proto jsme tady. Samozřejmě, jdeme na to a ty běž dělat své věci. Díky, děvčata, jdem na to. Mám svou řeč na zítra! Oh. Jo. Výborně, takže jdeme na tu poslední věc, která schází. Skvělý look! Graduation style. A udělala jsem na tom hodně práce. Ano. Ale také mi pomohli lidé, kteří mě mají rádi. Opravdu děkuji. Bez vás a vaší podpory bych to prostě nedokázala. Dokázali jsme to, tady je 1000 vlasových sponek. A od každé barvy. Ještě něco? A teď konfety. Pro mě? To miluju. Všem moc děkuji. Lepší, hip hip, hurá! I love VIP press! Co je život? Iluze, stín, fantazie? A nejvděčnější čin je malý, celý život je sen a sny. A sny jsou sny. Děvče, jde ti to dobře. Miluju divadlo. Hej, koukni. Casting pro kočky, muže a ženy. To je moje velká šance. Dobrá, hrát jako kočka není lehké. Ty už víš, jak na to. Jo, dám tomu všechno. Co dělají kočky? Jsou nenápadné? Pohybují se elegantně? Jsou trpělivé a zvláště... Moje psí emoce mě zradily. Budu se muset víc kontrolovat, jestliže chci dostat hlavní kočičí roli. Musím se víc soustředit. Myslím, že potřebuji víc zkoušet. Kolik já hodin? Co je to za zápach? Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pass, budem kamarádky, VIP Pass. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pass. Co je to tu za puch? Bylo to výborné. Ale vonělo to legračně, že ano? Možná změnili omáčku. Ne, celý den to tady páchne. Vy si to neuvědomujete, ale my kočky máme delikátní čich. Jo, samozřejmě. S tímhle zápachem se nemůžu dostat do mé kočičí role. Ahoj, strýčku. Fuj, to je divný puch. Co ucpané trubky? Neexistuje způsob, jak je uvést znovu do chodu, bez ohledu na to, jak moc používám zvon. Ale strýčku, s tímhle zápachem nebude chtít nikdo přijít do salonu. Žádný strach. Spravím to za okamžik. To je puch. Musíme zjistit jednou provždy, odkud se ten zápach bere. Ale jak? Nech to na mě. S mými schopnostmi kočky tenhle případ vyřeším. Tady je hamburger. Tihle lidé jsou tak nedbalí. Co pak nevidí odpadkové koše?
Možná, že ten boh jde z toho hamburgeru. Ne, není špatný, je opravdu dobrý. No co, měla jsem hlad. Hej, ten klip, co máš ve vlasech? Tady je další vodítko. Už jsem unavená z tolika chození. Kde to odtud? Ne, holky, to jenom utekl jeden. Kiaro, to jsi ty? Cože? Je to ptačí trus. Je to to, co cítím? Vlastně... No, mám toho dost. Takhle jsem v tom celý den. Ale společně jsme silnější. Fuj, co je tohle, strýčku? To musí být vlasy, co pokaždé hážu. Já... Cože? Ty tam každý den hážeš vlasy? Ale strýčku, ty neházíš vlasy do toalety. Navíc plýtváš vodou a podívej, co jsi udělal. Ale už je to spravené. Tragický osude. Mňau. Zkoušel se zhrát. Mňau. Se mnou. Kiaro, stačí. Přestaň s tou smutnou kočkou. Nadechni se. Vdech. Výdech. Mám nápad. Moje kariéra kočky skončila. Ponechá na svému vlastnímu osudu bez... Hop, hop, hop. Hop, teď už to nepáchne. Musím jít na casting a takhle tam jít nemůžu. A co když zajdeme za Fábiem? Ano! Fuj, tady to taky páchne. Ahoj, Kiaro, máme ucpaný odpad. Kiaro, co máš s vlasy? Vždyť jsem je teď dodělal. Fábio, mám casting v kočičí části významného filmu, ale na moje vlasy se vykakal pták. A tak se mi VIP pec pokusili pomoci a já skončila celá promočená. Rozumím. Speciální účes. Jsem si jistý, že tě na castingu nebudou ignorovat. Hraješ kočku moc dobře. A ještě čelenku do vlasů s kočičíma ušima. Fashion cat style. Mnohokrát děkuji. Rádo se stalo, Kiaro. Pár kapek koťátkového parfému. A teď se už můžeš oddat své roli. Super, mňau! Na casting! Jsou tak úžasné. Znovu ne! Do koše, strýčku. Doufám, že vyberou mě, protože jsem se tolik připravovala díky svým přátelům. To zvládneš, Kiaro. Jsi nejlepší. Jo, hlavu vzhůru. Další pes v castingu na hlavní roli kočky, Kiara. Musíš chytit táčka. Promiň, kámo, nezranila jsem tě? Velmi dobře, Kiaro, role je to. Jo, máš to v kapse. Udělala jsi to moc dobře. I love VIP press. Viděli jste moje nejnovější postnuté video? Má velký úspěch. Vidíte? Srdce, srdce, hvězda, srdce, srdce. Máš tolik followerů, že bys mohla oživit třpitivou ofinu. Samozřejmě jsem Gigi influencerka, nejslavnější na internetu. Možná bych měla vyjádřit svůj názor na třpitivou ofinu. Mohla bych si znova udělat exkluzivní účes. Čau, čau, přátelé Gigi. Cože? Vypadá to, že jí sláva stoupla do hlavy. Ahoj, jsme Kulmastikci a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Gigi influencerka.
Jo, můj post o exkluzivní třpitivé ofině frčí. Zpráva od mých kamarádek? Odpovím později. Být influencer vyžaduje mnoho práce. A s těmi milými followery již budeš mít účes. Aha, viděl jsem ten návod tolikrát a pořád mi ten účes nejde. Dosáhl jsem jenom běžného vzhledu. To je konec mé kariéry. Strýčku, co když to zkusíme spolu? Ne, tohle už je osobní výzva. Asi bychom měli udělat něco, aby strýček získal zpět své sebevědomí. Lady Gigi neodpověděla na naše zprávy a navíc nepřišla na jógu. Viděla jsem ji dnes ráno na promenádě, doprovázeli ji její fanoušci a fotografovali. Děvčata, chce to trochu koncentrace. A teď pozice lotusu. Za posledních pár sekund se vyjádřila úplně ke všemu. Je to únavné. Lady Gigi je tady. Lady Gigi. Takhle není možné dávat hodinu jógy. Tak si přišla. Čekali jsme na tebe, protože jsi neodpověděla na naše zprávy. Mysleli jsme, že jsi možná zapomněla na naši hodinu, vidnilo. Musela jsem odpovídat svým fanouškům. Dokud vedu tuhle hodinu, říkám žádné telefony. Dobře. Dej jsem to skončila. Lotus, pojďme, děvčata. Jen jednu zprávu, nebude jí to vadit. Lady Gigi! No tak, Nilo, netrap se. Já vím, neměla bych se během hodiny jógy rozčilovat. Co když se naše přátelství navždycky zničí? Nilo, to se nikdy nestane. Jsme VIP pets. Jsem dobrý kadeřník. Nejsem. Jsem dobrý. Nejsem. Nejsem! Zapomeň na to, strýčku. Vzpomeň si, kdo vymyslel obrácenou vlnu. Ty! A kdo má nejbáječnější kadeřnický salon v celém Glam City? Ty, ty a ty! Ano, zvládnu to. Nepřestanu, dokud to nebude perfektní. Strýčku, můžu ti pomoct, jestli chceš? Není třeba, neteřinko. Jde se na to. Jdem, Kiaro. Pojď se mnou. Dobře. Chovala jsem se trochu unáhleně, ale když ty mě nechápeš... Nesouhlas, nesouhlas. Bez mých přátel to začíná být trochu nuda. Záplava srdcí, zmrzlina, ještě víc hromada kakání. Ráda bych dělala jógu s kamarádkami. Líbí se mi všechno, co říká. Má vždycky pravdu. A já jsem byla na Joze tak nepříjemná. Chybí mi Lady Gigi. Ještě trochu tady. A je to. Fabiův nedodělaný účes. Takže když ležeš z motorky, nevšimneš si pohromy. Zkusíme to. Promiň, Fabio, musím to říct. Tvůj exkluzivní účes není vůbec exkluzivní. Strýčku, strýčku, jsi v pořádku? O, máš pravdu, Kiaro, je to děsný účes. Víš ty co, Fabio, možná, že ten exkluzivní look na speciální událost vyžaduje čtyři ruce, aby se vydařil. Pomůžeš mi, Fabio? Jsi nejlepší strýček na světě. Tolik mi schází moje kamarádky. Jsou výjimečné. Oni jsou stále v akci. Byla jsem na ně trochu tvrdá. Být influencer je k ničemu, když nemůžeš sdílet s tím, koho máš ráda. Musím s nimi mluvit. Tak, děvčata, chtěla jsem vám něco říct. Omlouvám se. Nic neospravedlní fakt, že jsem vás neposlouchala, ani že jsem se opozdila na Nilinu lekci. Já se také omlouvám, Lady Gigi. Neměla jsem na tebe mluvit tak zle. To je v pořádku, chyběla si nám. Mám vás ráda. Chyběla si nám. Myslíte na to, na co myslím já? Ano, přátelé. Tolik mi chyběla jóga. Moc si mi chyběla.
Tohle je autentický, exkluzivní okamžik. Kdo chce zkusit náš exkluzivní účes? Lady ano, Gigi. Ano, Lady Gigi. Máme nejlepší čtyřruký účes v celém Glam City. Pust hudbu, Gwen. Exclusive event style. Neskutečné. Neskontroluji si telefon? Určitě ne. Užívám si se svými kamarády a právě teď není nic důležitějšího než tohle. Dobře, vypadá to, že tví fanoušci se také naučili něčemu novému. Já jsem zhůru, usnula jsem. A, orgel zůstává. Taylor nás chce co nejdřív vidět. Jdeme. Já jsem zhůru. Chtěla jsem vám říct. Přihlásila jsem nás na největší taneční soutěž na světě. Pets Dance World. Ne. Co? Já tancování moc nemusím. Já taky ne, nemám hudební sluch. Ale Pets Dance World není jen nějaká soutěž, je to největší taneční soutěž pro mazlíčky na světě. Jak bych to... My se prostě nechceme účastnit. Když jde o soutěže, tak si trochu... Soutěživá. Trochu. Vždycky musíš vyhrát. Vždycky. To je pravda. Ano, a to nás znervózňuje. Já nechci vždycky vyhrát. Teda většinou, jo. Ale teď ne, chci si to jen užít a pobavit se. Nemusíme vyhrát. Prosím. Dobře. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Mazlíčku. Poslouchej, kámo, jedem. Když chceš, aby to drželo a vosk s tebou jen sloumá, utíkej a pospěš sem, tak nebuď přece ňouma. Kůl mi fén, pak na pláž to vem. Tak pojď sem, spěchej honem. Můžu se zeptat, co to děláš? Repuju. Fabiův salon chce přilákat nové zákazníky s repovanými typy. Rep je pasé. Lepší je natočit reklamní video s dobrou hudbou a fotkami salonu. Měla bych pár nápadů. Tak to ne, můj styl je zářivý, perlivý, ohromující, taky fascinující. Jo, a zdrcující. No dobře, každý z nás natočí video a ten lepší vyhraje. Holky, super, bravo, jdeme správným směrem. Když budeme takhle pokračovat, určitě vyhrajeme. Myslela jsem si to. Taylor, říkala si, že o výhru tady nejde. Kromě toho mě tahle hudba vůbec nemotivuje. A navíc už jsme unavené. Jasně, samozřejmě je nejdůležitější se u toho dobře bavit. Ale můžete to vzít znovu od začátku? Tolik se mi líbilo vidět vás tancovat. Jenom jedna malá změna. Tentokrát budou Juliet a Gwen trochu koordinovanější a Nila trochu pevnější. Lady Gigi, Alexia jsou taky pozadu za hudbou. Nic se neděje, krůček po krůčku a budeme tam. Možná budeme třetí nebo druhé, hned za prvním místem. To není špatné, to je hruza. Chtěla jsem říct, výborně se bavíme. Trocha hopkání a natřásání nám prospěje. Pojďte, dáme si 5 minut přestávku. Konečně. Konec pauzy. Hop. Teda to je tvrdý trénink. To teda, ale určitě se vyplatí. Jasně. Fabiův salon, něco pro influencery. Salon budoucnosti se všemi vymoženostmi. A tady sušíme vlasy, děláme účesy a myjeme vlasy. Máme tu ty nejlepší spreje a barvy. Barvy, chutě vůně. S tebou se nedá nic dělat vážně. S tebou taky ne. Potřebujeme nestraného rozhodčího. Kiaro, kdo se ti líbil víc? No tak, Kiaro, kdo je nejvíc cool z nás?
Jestli jdeme druhé místo, budeme muset jít najisto. Taylor! Poslouchej mě, Taylor! Co se děje? Nic, jenom že se na tuhle hudbu nemůžu soustředit, nemotivuje mě. Pozor, pozor! Pojďte, holky, není čas ztrácet čas! Hop. Pojďte, holky, teď se nedívá, honem! Myslím, že jsme jí se třásli. Konečně jsem vás našla. Jak to, že tady odpočíváte? Je čas trénovat. Honem, holky, věřím vám. Tohle už není legrace. Možná bychom se měli schovat a počkat, až na tu soutěž trochu zapomene. Máš pravdu. Tobě domů, Gwen. Honem. Dobré odpoledne, přátelé. Fabio a Fabia vám představují nový kadeřnický salon. Strýčku, vypadá to dobře. Ano, ten záběr je skvělý. Když jsme spolu, vypadá salon větší. A zajímavější. Myslím, že jsme našli ten správný způsob, jak udělat salonu reklamu. Co myslíš, Kiaro? Ano! Ha. To byl ale super závod. Fakt super. Uf. Holky, já myslela, že běžíte za mnou. Vypadá to, že jsem sama. Přehnala jsem to s tím tréninkem? Asi ano. Myslím, že moje touha vyhrát všechno zkazila. Musím si s nimi jít promluvit. Já už nemůžu. Šš, nekřič. Holky, jste tu? Když zavřu oči, tak ji slyším. Já ji slyším taky. Všichni ji slyšíme, Taylor je tady. To je ona. Holky, jste tady? No, vypadá to, že nejste doma. Vypadá to, že tu nejsou. Kdyby tady byli, tak bych se jim omluvila. Vím, že jsem s tím vyhráváním byla dost otravná. Touha vyhrát se mi vrazila do hlavy a zapomněla jsem, že přátelství je mnohem důležitější. Kdyby tak věděli, jak moc je mám ráda, doufám, že se uvidíme. Co když mi neodpustili? Budu moc osamělý pejsek na druhém místě. Musíme vyhrát v jedné soutěži. Řekla jsem vyhrát, myslela jsem skončit na druhém místě. Jste tady všechny? Jsi naše nejlepší kamarádka. A jediná na světě, která v nás opravdu věří. Půjdeme na tu soutěž a vyhrajeme zasloužené druhé místo. Jsme VIP pes. Chybí nám jenom poslední malý detail. Ahoj, Fabio, potřebujeme tě. Mám pro tebe řešení. Jsi připravená, Fabie? Budu potřebovat tvou pomoc. No jasně. Podívej, jak krásně tancují. To je nádhera. Jste úžasné, tenhle ročník určitě vyhrajeme. Taylor! I love VIP Best!